Osud generála Alexandra Kordy je ukázkou toho, jak diktatura uplynulých let zacházela s těmi, kteří bojovali za naši svobodu. Je ale také důkazem toho, že u nás byli stateční lidé, kteří se dokázali postavit kdykoliv proti zlu a násilí, ať přicházelo odkudkoliv. Alexander Korda byl Slovák, narodil se 18. dubna 1907 ve Vrůdkách, v rodině oplývající spíše dětmi než majetkem. Měli tři syny a tři dcery. Mimochodem, syn Laco padl v povstání. Syn Evžen byl důstojníkem naší zahraniční západní armády a v 50. letech byl odsouzen na 20 let. Dvě dcery rovněž byly ve vězení. Tyto pozdější osudy jsou důkazem, že rodiče Kordovy vychovali své děti dobře, v úctě a věrnosti k demokracii a k Československé republice. Alexander v rodině a mezi přáteli Saša po maturitě absolvoval v roce 1930 vojenskou akademii v hranicích a stal se poručíkem dělostřelectva. Až do konce republiky sloužil v českých posádkách nejdéle a nejraději u prvního dělostřeleckého pluku v Praze, v Ruzini. Naučil se bezvadně česky a mluvil jako rodilý Pražák. V roce 1939 byl přeložen na Slovensko. Stal se sice důstojníkem Nové slovenské armády ale jeho přesvědčení o československé státnosti se nezměnilo. Byl určen, aby dělal instruktora vojenského výcviku pro Hlinkovu gardu v Trnavě. To rozhodně odmítl. Za trest byl přeložen do Kežmaroku, kde mu byla určena funkce diametrálně odlišná. Měl na starosti židovský pracovní oddíl, ale neplnil, co se očekávalo. Byl k těmto ubožákům ohleduplný a snažil se jim všemi prostředky pomoci. Proto byl konečně přeložen k normálnímu útvaru. Zde v Kažmaroku již začíná jeho odbojová činnost. Je členem skupiny, která zdržuje vojenské transporty. Později pomáhá uprchlíkům z poraženého Polska. Při této činnosti se také seznámí s Helenou Karpiákovou a v roce 1940 mají svatbu. Lépe si nemohl vybrat. Tato statečná žena stojí po jeho boku i v dobách zlých. Bojuje o jeho život s nacisty po porážce povstání i s komunisty po likvidaci demokracie v Československu po roce 1948. Alexander Korda byl z Kežmaroku přeložen do vojenské akademie v Banské Bystrici. Později po jejím přemístění do Bratislavy. Koncem roku 1943 byl ustanoven velitelem vojenského výcvikového tábora Oremov Laz. To je spolupracuje s důstojníky, kteří ponesou tíhu rozhodování v bojích, které nastanou v příštím roce. Jan Golián, Julius Nosko, bratři Milan, Miloš a Miro Veselovi, Josef Dobrovocký a další. S některými, kteří přežijí, se setká za několik let ve vězení. V povstání velí podplukovník Horda jednotká v úseku Modrý kameň, Krupina, Pliešovce, Zvolen. Přes veškerou statečnost obránců nacistická přesila prorazí. Podplukovník Korda je zajat a odvezen do německé věznice v Bratislavě. Proslýchá se, že zajatí povstalečtí důstojníci mají být popraveni. Jeho statečná manželka Helena, která má nyní ročního syna, se vydá do Bratislavy a po mnoha nesnázích s ním může promluvit. Oba myslí, že je to naposled. Schání pomoc na všech stranách, aby zachránila jeho život. Od plukovních Korda byl odvezen do Německa, odkud se vrátil koncem května 1945, a přes špatný zdravotní stav i hned nastoupil službu. Stal se posádkovým velitelem ve Zvolenu, kde při prvním výročí povstání uvítal prezidenta doktora Beneše Schotí a ministra Jana Masaryka. Byl vyznamenán dvakrát Československým válečným křížem 1939, řádem Slovenského národního povstání první třídy, medailí za zásluhy první třídy, medailí za chrabrost a několika spojenickými vyznamenáními. V listopadu 1945 byl ustanoven zástupcem velitele Vojenské akademie v Hranicích. V říjnu 1946 byl povýšen do hodnosti plukovníka. Tak jako všude předtím, byl i zde pro své vynikající charakterové vlastnosti ctěn a oblíben. V době komunistického puče v únoru 1948 se kolem něho vytvořila skupina demokraticky smýšlejících důstojníků a vojenských akademiků, která se snažila čelit úsilí komunistů ovládnout armádu dubnu 1948 provedli komunisté ve vojenské akademii čistku. Mnoho vojenských akademiků bylo vyloučeno. Řada důstojníků byla z armády propuštěna nebo přemístěna. Mezi ně patřil i plukovník Korda, který byl přemístěn do Mladé Boleslavy na funkci velitele divizního dělostřelectva, tedy neodpovídající jeho hodnosti. Z důstojníky s nimiž se zblížil v hranicích, se stýkal i nadále. Nesmířili se s tím, co se v armádě a v republice dělo posádkách, kde sloužili, organizovali demokraticky smýšlející důstojníky, sledovali činnost komunistů, navazovali kontakty s občanským protikomunistickým hnutím. Na Šumavě byla v činnosti skupina, která převáděla přes hranice ty, kteří byli z armády propuštěni, nebo jimž hrozilo zatčení. Bylo navázáno spojení se zahraniční organizací a byly vyměňovány zprávy v obou směrech. Tato činnost byla v květnu 1949 prozrazena. Plukovník Korda byl zatčen a spolu s ním ještě šest dalších důstojníků. Na pátém oddělení OBZ byli podrobeni brutálním výslechům. Byli odsouzeni vojenským senátem státního soudu 12. září 1949. Plukovník Korda a poručík Kácha k doživotnímu, kapitán kouřil k 20-letému těžkému žaláři. Další čtyři k trestům 5 až 10 roku. Byli převezeni do trestnice Bory, kde vládly nelidské poměry. V říjnu 1950 plukovníka Kordu s dalšími důstojníky převezli do trestnice v Opavě, kde byly lepší podmínky. Bohužel, v prosinci byl plukovník Korda z Opavy odvezen do Prahy a podroben dalším nelidským výslechům. Byli zatčeni další důstojníci, také rodina plukovníka Kordy, manželka, bratr, dvě sestry, švagrové švagři. K ničemu se nepřiznal a jeho manželka také ne. Hledeží ho ukázali zmučeného a bezvládného a pohrozili, že mu nedají lékaře, když ona nepodepíše protokol, podepsala. Tenkrát ho viděla naposled. Byla odsouzena na 14 let. Po návratu z Prahy do Opavy se nemohl plukovník Korda zotavit. Byl proto poslán na léčení do vojenské nemocnice v Olomouci. Jeho stav se sice potom částečně zlepšil, ale úplně se nevyléčil. V roce 1952 byl s dalšími důstojníky převezen do Leopoldova, který se podobal spíše koncentračním táborům nacistů. Zde se jeho zdravotní stav opět zhoršil. Přestože poměry se později zlepšily, zdravotní stav plukovníka Kordy se zhoršoval. Následky týrání, hladu a stresu zvítězili nad zesláblým organismem. V srpnu 1958 byl převezen do vězeňské nemocnice v Brně, kde 13. září 1958... Zemřel ve věku 51 let. V říjnu 1990 byl rehabilitován a povýšen in memoriam do hodnosti generálmajora.